Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího webcastu ze série Blíží se doba kontrolní. Moje jméno je Alena Wagner-Dugová. Jsem z týmu daňových litigací z České kanceláře Deloitte a dnešním webcastem vás budu provázet. Dneska se s vámi podělíme o naše zkušenosti z oblasti kontrol převodních cen v České republice a na Slovensku. Řekneme si, jak se kontroly v této oblasti liší a v čem se navzájem můžeme inspirovat, protože i finanční správy v jednotlivých zemích se často od sebe právě inspirují a zavádí to, co v jedné zemi už funguje, i do své legislativy. Já musím za Českou republiku říct, že kontroly převodních cen řešíme v praxi velmi často. Je to problematika na dlouho, jelikož jde o složitou věc a samozřejmě to komplikuje i mezinárodní prvek. Ráda bych vám představila své kolegy, kteří dneska budou se mnou diskutovat na téma převodních cen. Kolegu Jiřího Kapela z České kanceláře Deloitte a Martina Sabola ze Slovenské kanceláře. A společně tedy budeme diskutovat. Připomínám, že tento webcast je diskuzní a i vy se můžete zapojit a můžete klást dotazy formou chatu, na které odpovíme buď přímo, anebo se vám potom individuálně ozveme. Tak, já už bych tedy předala slovo i kolegům a zeptala bych se nejprve Martina, jaké oblasti se v rámci transfer pricingu převodních cen na Slovensku nejvíce kontrolují? Dobrý deň, prajem, ďakujem za slovo. Tak na Slovensku momentálne prebiehajú kontroly, respektive zameranie kontrol na transferové oceňovanie, najmä čo sa týka analytickej časti, to znamená ekonomická analýza, respektíve analýza funkcia rizík. Došlo v podstate k nejakému posunu v posledných rokoch oproti minulosti, kedy sa správca dane sústreďoval aj na nejaké formálne stránky dokumentácie, to momentálne, od tohto momentálne upustil a skutočne dôkladne preveruje funkčný rizikový profil spoločnosti a taktiež ekonomickú analýzu, to znamená benchmark, a skutočne ide do detailov aj čo sa týka spoločností, ktoré sú vybrané ako konečnej vzorke, a taktiež aj čo sa týka metodiky výpočtu. Správca dane v podstate na Slovensku, ak ešte môžem doplniť, má tak povedať čas, čo sa týka daňových kontrol, pretože na Slovensku je zánik práva vyrobiť daň 10 rokov, to znamená momentálne, keď sme v roku 2022, ešte rok 2011, poťažmo 2012, môže otvoriť. Čiže je potrebné aj v tomto smere si toto uvedomiť a mať k dispozícii potrebné dokumenty a dôkazy, k čomu sa zrejme ešte dostaneme v diskusii. Jirko, jak by si shrnul situaci v České republice? Co nejvíc správci daní kontrolují? Na rozdíl od Slovenské republiky se v Česku ještě setkáváme s tím, že správce daně kontroluje také ten předstupeň vlastně té analytické části. Tedy správce daně posuzuje substanci těch vnitroskupinových transakcí, jestli jsme skutečně ty vnitroskupinové služby nebo ta vnitroskupinová plnění přijali, jestli pro nás představovala nějaký ekonomický benefit, jestli tam je nějaká ekonomická racionalita. V návaznosti na to se samozřejmě prokazuje potom i samozřejmě ten funkční a rizikový profil. Stejně tak se prokazuje vlastně správnost zpracování toho benchmarku, který vlastně se v této oblasti používá. Nicméně na rozdíl od Slovenské republiky naštěstí nemáme standardně tak dlouho otevřená období, nemáme těch 10 let, standardní doba jsou 3 roky od termínu pro podání daňového přiznání, která se potom samozřejmě prodlužuje a může skutečně dosáhnout přes to prodlužování 10 let, nicméně standardně to těch 10 let není. Nicméně je pravda, že správce daně chodí se zpožděním, nechodí hned v návaznosti třeba na podání daňového přiznání nebo hned v dalším roce, ale využívá ty lhuty maximálně. A v této oblasti je tak potřeba mít tu dokumentaci připravenou dlouhodobě. Co se týče... Půjde, Jelčo. Já jsem chtěla jenom doplnit, že k té lhůtě u nás možná také chodí jako mnohem historičtěji než jenom 3 roky. A to z důvodu ztrát,
protože jedna z takových jako indicí pro kontrolu na převodní ceny jsou ztráty, kde se potom dostáváme třeba i 8 let dozadu, takže i tohleto je potřeba mít na paměti. Tak by som ja ešte mohol doplniť, pardon, za slovenskú stranu, čo sa týka praktických tých rokov, ktoré sú kontrolované. Nie je to tak, že teda správca dane štandardne príde a kontroluje 10 alebo 9 rokov dozadu. Skôr sa momentálne zameriava na roky možno 16, 17, 18, poťažmo 19, ten covidový rok 20 alebo 21 ten ešte nekontroluje. Čiže netreba to brať tak, že skutočne ide o tých posledných rokoch. Na druhej strane mali sme aj takéto prípady, preto som spomínal, že by mala byť spoločnosť pripravená na všetky možnosti. Mm-hmm. Tak, když se podíváme trošičku na nějaké naše očekávání, výhled do budoucna, jak byste si tipli, že se vyvinou ty kontroly v oblasti převodních cen? Jirko, můžeš za Českou republiku? Určitě, v návaznosti na COVID a na tu současnou pandemickou situaci vidíme, že se část společností dostává, nebo se obecně jakoby nadnárodních skupin dostává do relativně nepříznivé ekonomické situace. A některé ty nadnárodní skupiny se pokouší ty ztráty přesouvat i na české společnosti, které jsou členy těchto skupin. A specificky je třeba v oblasti manufacturingu, který z velké části funguje na nějakém cost plus modelu, protože v té České republice jsou ty společnosti založeny na nějakém relativně omezeném funkčním i rizikovém profilu. Tak ten přenos ztrát na bázi cost plus úplně nefunguje. Musí tam být jako jednoznačně prokázáno, že ty ztráty souvisí s těmi riziky a s těmi funkcemi, které ty dané společnosti v České republice nesou. A správce daně se bude zcela pochopitelně zaměřovat na ztrátové společnosti, které fungují na tomto modelu, které v České republice fungují. A bude přezkoumávat, zdali ve skutečnosti ty ztráty do České republiky patří nebo ne. Současně je tady potřeba říci, že správce daně se flexibilně nepřizpůsobuje jenom nějakým ekonomickým souvislostem nebo té pandemické situaci, ale že velmi pružně reaguje také na novelizace třeba OECD směrnice. Protože velmi často se setkáváme s tím, že některé skupiny mají zpracovanou dokumentaci převodních cen na základě standardů, které byly v zásadě účinné na základě postupů, které fungovaly pár let zpátky. Jenže v návaznosti na ty novelizace OECD směrnice už úplně ta dokumentace nemusí být aktuální. Tady je jenom potřeba doplnit, že relativně nedávno vyšla verze pro rok 2022, pokud jsem správně zaznamenal, a v těch uplynulých letech těch novelizací bylo hned několik. Takže tady je potřeba i přizpůsobovat tu TP dokumentaci tomu aktuálnímu vývoji, aby byla schopná potom obstát před správcem daně. Děkuju. Martine, co na Slovensku? Co očekáváte, že bude do budoucna? Áno, z krátkodobého hľadiska by sme predpokladali, že ten slovenský správca nebude pokračovať v nastolenom trende a kontrolovať štandardne na Slovensku najrozšírenejšie odvetvia. To znamená tá výroba, hlavne teda automotív, prípadne farma. Očakávali by sme, že sa možno bude zameriavať trošku aj na finančné transakcie, keďže takýto bol trend aj, ktorý prichádzal zo západu. Na druhej strane tieto plány bolo v podstate ešte v predcovidovej ére a teraz presne ako Jirka povedal, myslím si, že ten driver, tak povediac, bude ten COVID. A presne tieto aspekty, ktoré Jirka vymenoval, sa týkajú aj Slovenska. To znamená spoločnosti, ktoré tu majú nízku ziskovosť, respektíve zápornú ziskovosť. Aj v covidovej ére, či tá ziskovosť, tá nízka ziskovosť je opodstatnená a tak ďalej a tak ďalej. Nepredpokladáme, že by tieto veci kontrolovali hneď, dajme tomu, tohto roku, že tohto roku, dajme tomu, budú kontrolovať rok 2020, ale predpokladáme, že v horizonte minimálne niekoľkých rokov k tomuto dôjde. Tu by som ešte dodal, že Slovenská daňová správa nevydala žiadne usmernenie, ani nejaký prípis pre účely toho, ako pristupovať ku pandemickým rokom. A v tomto smere sa plne odvolal na smernicu OECD,
ku transferovému oceňovaniu v čase covidu, ktorá vyšla, myslím si, že v decembri pred minulého roku. Čiže táto je aplikovateľná na Slovensku. Otázka je, že teda ako sa bude reálne aplikovať a hlavne čo tu bude očakávať v tomto smere správca dane. Toto je zatiaľ veľká neznáma. Ano, tak to se máme skutečně na co těšit. Já bych jenom upozornila, že na co my často narážíme v praxi, jsou problémy s prokazováním u převodních cen. A vždycky si musíme uvědomit, že budeme za 3 nebo i za víc let prokazovat skutečnosti z roku 2021-2022, kdy samozřejmě dneska těm společnostem přijde jasné, proč se jim nedaří, proč jsou ve ztrátách, jaké jsou to ty negativní faktory, ale vždycky myslet na to, že za ty 3-4 roky nebo později to budu muset prokázat, což bývá velmi obtížné, změní se zaměstnanci, takže my vždycky radíme i průběžně už dneska si de facto vytvářet takový defense file, aby v případě té kontroly v pozdějším období jste byli schopni tohle ty faktory, o kterých jsme se tady bavili, prokázat. Tak, jaké byste ještě dali nějaké tipy, tedy jak se připravit na tu kontrolu, než přijde? Můžu poprosit, Jirko, o komentář? Alčo, nejlepší přístup k přípravě na daňovou kontrolu je prevence. Dopředu si projít v zásadě, co ta společnost česká má tady lokálně k dispozici. Projít si TP dokumentaci, projít si podklady, které existují k prokázání přijetí těchto služeb, projít si, já nevím, jestli máme skolektované všechny smlouvy, faktury, nějaké alokační klíče, veškeré to ekonomické rácio, které zatím je, všechny tyhle ty věci skolektovat, posoudit, jestli to dává smysl, ideálně skonzultovat se svým daňovým poradcem. Protože i v současnosti se bohužel setkáváme s tím, že některé společnosti, relativně velké, které v Česku fungují, tak mají převodní ceny nastavené v zásadě jenom na bázi nějaké interní směrnice, kterou ne vždy úplně přesně dodržují. Já jsem se tady v této souvislosti setkal, je to myslím 2 roky zpátky, s daňovou kontrolou relativně velké české distribuční společnosti, která skutečně měla jako veliké objemy transakcí v rámci skupiny. A ona skutečně fungovala na té české bázi jenom na základě nějaké interní směrnice, která navíc nebyla důsledně dodržována. A přesně tohle bylo správcem daně té společnosti vyčítáno. A my jsme museli následně prokazovat, že ten setup, tak jak byl aplikován, takže skutečně odpovídá nějakému tržnímu nastavení. A jako s tím časovým odstupem je to velice, velice složité. A současně s tím, jak je teď relativně výjimečná situace, tak je potřeba si ty podklady připravit právě v souvislosti s tou aktuální situací a nespoléhat se na to, co prostě už mám někde v šuplíku z toho minulého období. To mi přijde jako velmi nebezpečný. Současně tady ještě existuje možnost, že třeba pro to nastavení do budoucna, tak si můžeme požádat správci daně o závazné posouzení, případně které je v České republice relativně málo spoplatněno, je to asi 10 000 korun, případně můžeme skonzultovat finanční správu prostřednictvím nějakého metodického dotazu nebo pomocí nějaké další neformální komunikace, aby jsme si skutečně byli jistí, že ten náš přístup do budoucna obstojí a že to nastavení máme správné. Mm-hmm. Já děkuju. Já možná se zeptám Martina, protože u nás třeba ta dokumentace k převodním cenám vůbec není povinná, jo? Takže někdy i klienti k tomu tak přistupují, že ji nemají, což si myslím, že je velká škoda v případě prokazování. Vy na Slovensku máte povinnou dokumentaci? Áno, presne tak, ale my na Slovensku máme povinnú dokumentáciu, len bohužiaľ aj u nás sa nájdú klienti a spoločnosti, ktorí k tomu pristupujú rovnako ako u vás v Česku. To znamená, aj napriek tej povinnosti tú dokumentáciu nepripravujú. Ono je to na Slovensku s dokumentáciou tak, že tá dokumentácia by mala byť k dispozícii na základe dopytu správcu dane. Tá dokumentácia sa neprikladá
ku daňovému priznaniu napríklad, respektíve nie je tam nejaký termín, lehota na predloženie dokumentácie správcu dane, správcovi dane. Jediná lehota tam je, že keď vás správca dane vyzve na predloženie dokumentácie, je tam 15 dní na to, aby ste tú dokumentáciu predložili. A na základe našich skúseností tých 15 dní je akurát tak čas na prípravu možno formálnej dokumentácie, ale tá formálna dokumentácia, to si splní spoločnosť iba dokumentačnú povinnosť formálnu, to znamená nedostane v najhoršom prípade poriadkovú pokutu za nepredloženie dokumentácie, ale reálnu obrannú schopnosť táto dokumentácia voči správcovi dane veľmi často postráda. Čiže ja by som úplne súhlasil s tým, čo povedal Jirka, že tá príprava na tú kontrolu spočíva v prevencii, respektíve v tom, čo si povedala ty, Alena, v tom zbere údajov v reálnom čase. Keď máme teraz špecifickú neštandardnú situáciu pandemickú, to znamená, ktorá sa verme, že o niekoľko rokov nebude opakovať, ale o niekoľko rokov môže tá kontrola prísť a ona si vôbec nemusí pamätať alebo brať do úvahy, čo sa tu dialo, čo sa tu deje teraz. Čiže pozbierať tie údaje v reálnom čase a nepripraviť tú dokumentáciu iba formálne. Niektoré spoločnosti na Slovensku to skutočne pripravujú tak, že si vezmu usmernenie obsahu dokumentácie, ktoré na Slovensku vydal ministerstvo financií. Tam je očíslované jednotlivé komponenty tej dokumentácie, sú tam očíslované a ono si urobí fajočky v podstate, že toto mám, tak je to v poriadku, toto mám, tak je to v poriadku. Len nie je to úplne korektné, treba sa pozrieť aj na ten obsah a na tú defenzívnu stránku, či tá dokumentácia skutočne vie nejakým spôsobom podržať toho daňovníka vo vzťahu ku správcovi dane, keď tam bude kontrola. Na Slovensku ešte by som dodal, že taktiež existuje inštitút záväzného posúdenia alebo APA, respektíve po slovensky je to OPO, opatrenie predchádzajúce oceneniu. Avšak tá cena alebo odmena správcovi dane za to posúdenie je značne vyššia. Začína sa od 10 000 eur pre unilaterálnu APU a môže to byť až 30 000 eur pre bi alebo multilaterálnu APU. Samozrejme, máme to aj inštitút nejakého nezáväzného posúdenia, kedy daňovník môže napísať anonymný alebo adresný dopyt správcovi dane, avšak v takomto prípade ten odpoveď, ak vôbec teda dostane, nemá nejakú úplne vypovedaciu hodnotu veľmi často a hlavne ako nemá nejakú silu voči správcovi dane. Čiže len by som to zhrnul, tú dokumentáciu určite pripravovať v reálnom čase, byť pripravený na to, že ju správca dane bude žiadať a že za tých 15 dní ako reálne tú dokumentáciu nevieme korektne so všetkými náležitosťami, ktoré by spoločnosti pomohli v obrane počas daňovej kontroly pripraviť a zbierať tie informácie skutočne v reálnom čase, pretože vtedy sa tie veci dejú a tie veci máme v čerstvej pamäti. Mm-hmm. Já bych možná ještě doplnila, co vidím v praxi. Já často nespoléhat na to, že tu dokumentaci má vaše mateřská společnost. Je to častý argument klientů, že v případě kontrole nám ji centrála poskytne. A často, když potom přijde nalámání chleba, tak se zjistí, že Českou republiku, protože je to malý rybníček oproti jiným zemím, úplně vypustili, takže ta dokumentace není, nebo naopak, není vůbec souladu s tím, co se v České republice děje. Takže i tohleto nějakým způsobem, i právě vzhledem k těm krátkým lhutám, mít na paměti. Tak, pojďme se posunout dál. Co když teda ta kontrola na převodní ceny skutečně přijde? Správce daně v České republice ji dneska zahajuje v 99% formou doručení oznámení do datové schránky. Jak teda má klient reagovat? Martine, okomentuješ? Áno, veľmi rád. Sú tu určité pravidlá, ktoré my sa snažíme klientovi komunikovať, keď príde kontrola alebo očakáva kontrola, alebo keď už tam je. Ako asi jedno zo základných pravidel je, že skutočne odpovedať iba na to, čo sa správca dane pýta, respektíve poskytovať iba tie dokumenty, ktoré správca dane požaduje. Je to veľmi, logika za týmto je veľmi jednoduchá. Ak
daňovník poskytne niečo iné, respektíve poskytne niečo nad rámec, správca daň sa toho môže chytiť a skutočne to otočiť proti tomu daňovníkovi. Čiže v tomto smere skutočne je menej je niekedy viac. Ďalšia záležitosť, ktorou sa veľmi často stretávame, je, že správca daň aspoň na Slovensku pokúša sa požadovať informácie, ktoré daňovník ani reálne nemôže mať. Čiže nejaké informácie zo skupiny alebo informácie, ktoré sa týkajú výlučne, dajme tomu, protistrany zo skupiny. V takomto prípade sa daňovník môže samozrejme korektne ohradiť, že tie informácie nie sú k dispozícii a správca dane by ich mal formálne požadovať cez medzinárodnú výmenu informácií. My samozrejme vieme, prečo správca dane toto požaduje lokálne, pretože tá medzinárodná výmena informácií je pomerne zdlháva, je tam potrebné komunikovať v cudzom jazyku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže skúšaj s cestou menšieho odporu. Avšak v takomto prípade je skutočne potrebné byť si vedomý svojich práv a povinností a toto skutočne nie je povinnosť daňovníka na Slovensku suplovať medzinárodnú výmenu informácií. Ďalšia záležitosť, ktorou sme sa stretli, je, že správca dane si vyberá daňovníkov na kontrolu na základe určitých ukazovateľov, ktoré im ich interný daňovo-informačný systém vyčísli. Tie ukazovatele sú pomerne jednoduché, ale správca dane ich používa aj pri argumentácii, že prečo daňovník dosahuje určitý výsledok, ktorý dosahuje. Toto je tiež niečo, s čím je potrebné nejakým, alebo voči čomu je potrebné nejakým spôsobom bojovať a ohradiť sa. Napríklad spôsobom, že tieto ukazovatele nie sú v žiadnom zákone, v žiadnej legislatíve, nikde nie je napísané, že by ich daňovník mal, dajme tomu, dodržiavať, respektíve nikde nie je uvedená žiadna hodnota, ktorá by mala byť pre toho ktorého daňovníka. Tieto záležitosti samozrejme je potrebné na ne nahliadať úplne od začiatku daňovej kontroly. Poviem ešte z našej skúsenosti. Mnohokrát sa stalo, že sme boli prizvaní na kontrolu, keď už tá kontrola bola rozbehnutá. Daňovník, respektíve klient už poposkytoval veľmi veľa informácií, aj dokumentačných, aj viac menej ako verbálnych. A zistili sme, že to nebolo úplne konzistentné s tým, čo mali tvrdiť, aká bola realita, ale na druhej strane potom to už veľmi ťažko bolo možné zvrátiť späť. Čiže tuto by bolo možno len odporúčanie, ak teda sa spoločnosť nerozhodne zapojiť do celého procesu daňového poradcu, tak minimálne rozmýšľať skutočne dôsledne nad tým, čo som spomenul, aké dokumenty poskytuje, čo hovorí a či vôbec tie dokumenty má povinnosť poskytnúť. Tak děkuji. Poprosím Jirku za Českou republiku, jaké by si dal společnostem typy? Stejně jako v případě Slovenské republiky, tak i Česká finanční správa velmi dobře dokáže pracovat s dostupnými zdroji informací nebo informacemi, které jí daňové subjekty dávají. A to jak v rámci třeba příloh k daňovému přiznání, kde máme třeba TF přílohu, ale také dokáží pracovat třeba s jinými zdroji, které se vztahují k jiným daním. Například s Intrastatem dokáží si prolinkovat transakce například i přes kontrolní hlášení. Na základě toho si dokáží v podstatě zmapovat ty toky mezi jednotlivými členy té dané skupiny. A v této situaci se setkáváme s tím, že správce daně přichází za daňovým subjektem už velmi dobře připraven. On má zanalyzovány zdroje veřejně dostupných informací, obchodní rejstříky, výroční zprávy, dokáže se dostat k bankovním účtům, dokáže se dostat k právům duševního vlastnictví, dokáže se dostat i k informacím z jiných daní. A všechny tyhle ty informace on se naakumuluje, zanalyzuje si je a pak přichází za tím daňovým subjektem zpravidla velmi dobře připraven.
a často se ptá na velmi detailní otázky, nebo naopak otázky, které vypadají na první pohled relativně nevinně, už před začátkem té daňové kontroly, například jako prostřednictvím nějakých výzev poskytnutí informací, nějakých výzev v rámci místního šetření, v rámci vyhledávací činnosti. A daňový subjekt v téhleté situaci musí být velmi, velmi obezřetný. A přesně jak říkal Martin, musí si dobře rozmyslet, jaké informace tomu správci daně poskytne. Pokud by mu poskytl informací, nebo pokud by mu poskytl informace, na které se správce daně neptá, mohl by správce daně tyto informace použít proti němu. Současně i ty informace, které si správce daně vyžaduje, mohou být nějakým způsobem dezinterpretovány a mohou být třeba v rozporu s nějakými dalšími informacemi nebo nějakými dalšími podklady, které ten správce daně má k dispozici. A proto už v téhleté situaci je potřeba dobře zanalyzovat a dobře si napárovat, jaký ten obrázek, všechny ty dokumenty o té společnosti říkají. A je teda potřeba už v téhleté fázi ideálně skonzultovat svého daňového poradce a projít si přesně tady tímhletím procesem té analýzy, té procesní situace toho konkrétního daňového subjektu, aby jsme věděli, jakou tu pozici na ten začátek té daňové kontroly máme. A i když zjistíme třeba, když za námi přijde klient po nějaké době, kdy už ta kontrola třeba probíhá a zjistíme, že ta procesní situace není třeba úplně příznivá, protože například dokumentace převodních cen není zpracována úplně správně, že ten benchmark úplně nefunguje, třeba neodpovídá úplně směrnici OECD, tak i v této souvislosti my jsme schopni s tím nějakým způsobem pracovat. My jsme schopni i v průběhu té kontroly třeba připravit nový benchmark, ověřit, zda ty transakce čistě náhodou neodpovídají tomu skutečnému tržnímu standardu, i když ta předchozí dokumentace nebyla úplně správná. Případně dokážeme nějaké odchylky od toho tržního standardu vysvětlovat třeba prostřednictvím nějakých jako výjimečných okolností trhu nebo toho konkrétního daňového subjektu. Tohle to všechno funguje, ale je potřeba obecně k tím daňovým kontrolám přistupovat velmi, velmi sofistikovaně a komplexně. Mm-hmm. Já děkuji, už se dostáváme nakonec, tak položím poslední otázku. Jaké byste doporučili takové poslední nějaké zlaté pravidlo, zlatou radu nakonec, i třeba řekněme z nějakého mezinárodního přesahu, co může třeba ten daňový subjekt u kontroly převodních cen v praxi navrhnout? Tak poprosím, jestli Martine, nám řekneš něco za Slovensko. Áno, ja ak by som mohol, tak také zlaté pravidlo je určite nepodceniť tú daňovú kontrolu a byť na ňu pripravený skutočne ako keby mala prísť zajtra, respektíve o 15 dní. Áno, čiže mať nachystané tú dokumentáciu nielen formálne, ale aj reálne. Čiže mať tie veci vykomunikované, dajme tomu aj v rámci skupiny, ak si daňovník nie je niečím istý, stále môže požiadať o pomoc poradcu. Je treba na toto brať ohľad aj s ohľadom na to, že momentálne už prichádza do praxe Inštitút medzinárodných daňových kontrol, to znamená, môže byť vedená kontrola českým správcom dane a slovenským správcom dane u českého a slovenského subjektu zo skupiny. Toto môže byť koordinované, v takomto prípade určite by mali byť koordinované aj postupy týchto subjektov a postupy poradcov prípadne. Ďakujem, Jirko, môžu poprosiť za Českou republiku? Za Českou republiku je kľúčovým pravidlem prevence. Připravit se dopředu na daňovou kontrolu, všechny dokumenty si projít a nachystat, protože ty případné doměrky v oblasti převodních cen jsou velmi, velmi materiální. Současně i ta příprava té obrany v průběhu daňové kontroly je relativně drahá, je relativně časově náročná. Například pokud tam ta daňová kontrola přijde v období účetních závěrek, tak je jako reálně nemožné ten personál společnosti nějakým způsobem vytížit i v souvislosti s tou daňovou kontrolou. A proto je potřeba se připravit dopředu. A ideálně se připravit v koordinaci právě se svým daňovým poradcem, v koordinaci se svým interním daňovým oddělením a velmi dobře si rozmýšlet, jak v té daňové kontrole postupovat. Mm-hmm. Tak já moc děkuju. Já bych možná ještě doplnila, že převodní ceny jsou opravdu specifické a ty některé třeba ty mezinárodní prvky, jako je třeba proces mapky, to znamená potom
nějaké dohadování finančních správ na místo třeba soudní klasické cesty může být také na místě na zvážení, takže opravdu těch typů může být v této oblasti možná víc, než jste třeba zvyklí z jiných daňových kontrol, takových těch tradičnějších. Takže určitě i tohle ty aspekty mějte na paměti. Tak já bych vám poděkovala za pozornost a pozvala bych vás ještě na další webcast, který bude 3. února. Tam se budeme věnovat placení daní, promíjení a správě daňových záležitostí na dálku. Povíme si o daňové informační schránce plus a ráda bych vás také pozvala na vyvrcholení našich akcí. Blíží se doba kontrolní 17. února na velký seminář, kde nám přislíbil účast i soudce Nejvyššího správního soudu, kde bude i prostor pro případnou diskuzi. Tento seminář uvidíme, doufejme, že bude osobně, ale je tam i možnost přihlásit se online. Máme to jako hybridní, aby jsme byli připraveni na všechno. Takže popřeju vám hezký den, děkuju kolegům za užitečnou diskuzi a mějte se hezky. Naschledanou.